Vítejte u poslechu podcastu Alchymie bohatství společnosti Multifamily Office, který je určen nejen jednotlivcům a rodinám s vysokou hodnotou čistého jmění, investorům, majitelům rodinných firem, ale každému, koho zajímá téma správa bohatství ve všech jeho hmotných i nehmotných dimenzích. Prostřednictvím tohoto podcastu vám zpřístupníme cenné know-how z různých našich diskusí, akcí, setkání. A abyste u toho nebyli sami, tak vás některými díly bude provázet partner naší společnosti Pavel Kolář, který se těchto setkání účastnil. Udělejte si pohodlí a přeji vám příjemný poslech. Pan Stephanos Germenis Hildprandt je potomkem a správcem majetku šlechtického rodu Hildprandtů, včetně zámku Blatná. Stephanos umí trošku česky, takže mě určitě kontroluje, jestli říkám všechno správně. Zároveň se věnuje vlastním podnikatelským aktivitám v různých oborech. Narodil se, přátelé, v řeckých Aténách a poté pracoval v Londýně v České republice, že od roku 2014. Jak se vám zde líbí v České republice, nebo jak? Fantastický to je, děkujem, tak už teď ho musíte mít rádi. Předávám slovo. Nejdřív já jsem nedávno se naučil česky a nechtěl, abyste dostávali bolest hlavy, tak budu spíš mluvit v angličtině. So, I own and manage chateau in the Czech Republic, vlastním a spravuji zámek v České republice, který jsem zdědil. Nejprve bych rád poděkoval organizátorům za možnost zde prezentovat a také dávají šanci prezentovat privátně vlastněné dědictví. Převzal jsem toto vlastnictví v roce 2014 a bylo to k příležitosti velkého výročí naší rodiny. Historické domy jako hrady, zámky, paláce, jak jen chcete, jsou součástí kulturního dědictví a vždy byly podporovány a není důvod k tomu, aby tomu tak nebylo i nadále. Also represents moje dědictví reprezentuje také spoustu nápadů a podnikatelských záměrů, které jsou pro mě velmi důležité a hlavně také to, jak bych chtěl pokračovat a nadále udržovat toto dědictví. Neustále slýchám, že myšlenka vlastnění zámku je něco velmi statického a velmi riskantního a je zde mnoho nástrah. A v podstatě je to taková černá díra. There is an organization in the United Kingdom. Ve Velké Británii je organizace, která se jmenuje Národní svěřenství. They will castigate me for oversimplifying their reason for existing, but anyway, they exist. They were founded on the basis of Založili jsme tuto organizaci za účelem správy majetků s historickou hodnotou. This happened roughly 130 years ago. Toto se odehrává již 130 let nazpátek a jelikož neexistuje žádná vládní organizace, která by se o takové majetky starala, tak to představovalo takovou finanční černou díru a zároveň bych chtěl říci, že
majetky vlastněné bohatými rodinami byly vlastněny již po generace. Moje rodina působí ve Velké Británii, ve Španělsku a již opravdu několikátá generace vlastníků těchto majetků, třeba již 49. generace. Takže opravdu už přede mnou existovalo 49 generací. A to ukazuje, že nějakým způsobem tyto majetky zvládly nadále existovat a prosperovat. Jak jinak by to bylo možné, kdyby neexistovaly inovace, adaptabilita a vývoj. Takže to v podstatě protiřečí tomu konceptu, které mi lidi tvrdí, že vlastní těchto majetků je statické. A protiřečí to i dogmatům, které se šíří. Není pravda, že takovéto majetky nemohou prosperovat, nemohou vzkvétat. Toto je obsah prezentace, trošku vás uvedu do mého případu. O nástupnictví, o správě toho místa a také vám řeknu, jaké jsou mé plány do budoucna. Toto je zámek, který představuje epicentrum celého toho vlastnictví. Real estate, a distillery, ponds, zahrnuje distillery, spoustu pozemků, velké rozsáhlé lesy a tak dál. A to je vše vlastněno naší rodinou. A naše rodina pochází z Rakouska a jako spousta šlechticů koupili tento zámek v roce 1798 a v 90. letech jim byl navrácen v restituci. Tak uprostřed vidíte moji maminku. So following restitution, the property was divided among the essentially two branches of the family. Zámek rozdělen do dvou větví naší rodiny. Hlavní tedy část tohoto majetku je zámek, který zůstal u nás. Under shared ownership. A vlastnictví tohoto zámku bylo dlouhou dobu sdíleno, což bylo trošku komplikované a pro mě ten zámek představoval opravdu velmi hodnotný majetek. A důvod pro jeho nedostatečné využívání jsem se rozhodl změnit. Takže sdílené vlastnictví není dle mého názoru nikdy dobrý nápad. Dále meaning forestry, agriculture, etc. So there was no pressing need to develop the castle itself. Majetku byly i nemovitosti, pozemky v okolí, což v čem jsem viděl také potenciál pro využití. A viděl jsem v tom i příležitost pro vydělávání peněz. Takže moji rodiče pochází z generace, která neměla úplně moc zkušeností s věcmi, jako je marketing nebo mikrobusiness. Takže při převzetí upon takeover, the estate looked as such.
Majetek vypadal takhle. Agriculture and fish farming were basically outsourced or controlled through shareholdings, and under direct management you'd have the real estate on one hand, and then a company, a family-owned company that managed the forestry and timber, managed some more real estate, and managed the only operation that was active, the only commercial operation active in the castle, which was the museum. So that was the state of play upon takeover 7 years ago. Takže to bylo před 7 lety. Looking at all these operations, this is very, this is at a conceptual level. This isn't to scale, just because I keep getting questions about why agriculture is where it is and not 3 degrees to the right. Zobrazuje, proč zemědělství je tam, kde je. Basically, the way things worked was that the museum was underutilized but also not particularly profitable. Agriculture was simple and easy. Events, again, not very developed. Real estate quite good. Timber and fish farming, very, very lucrative. Si vedli dobře a velmi lukrativní bylo. So, in order to develop the business more, the options for funding and capital budgeting would obviously be savings, own funds. Úspory, vlastní fondy. That's clear. Cash from operations, debt and subsidies. The first thing I did was I sat down with my cousin and negotiated to buy them out and have the castle under sole ownership. That was of prime importance. I already knew that there's no way I could develop the castle without that happening first. In order to do that, I took out a massive loan, and that was fine. But that also meant that raising further debt might be tricky. Subsidies, we receive subsidies from the Ministry of Culture in order to restore the external the exterior of the castle, so facade, the roof, etc. So that's fine. But off topic in terms of developing the place commercially. Komerčního rozvoje, to bylo další téma. So hence started a process of rationalization. The idea was that I would keep things as they were in terms of agriculture and fish farming. I would form a new company that would handle the management of the castle, and that would be somewhat of a playtoy. I knew that forestry and timber were the cash cow. I knew that real estate would continue doing well, and having said that, I could play around with, event management and marketing and all sorts of cool stuff at the castle. That was the idea, including opening our own cafe, etc. What happened instead was what you might know as kurovec in this country. Bark beetle. This little event that nobody noticed. Basically, a massive infestation of, for those of you not from the Czech Republic or not from Central Europe, there was a massive infestation of bark beetle in Central Europe's forests. We ended up losing quite a high percentage of our forest land, and therefore its value and therefore its potential production. That meant that the cash cow was now gone. That also meant that it was now a one-way street to develop the castle, the one asset that I'd already invested a lot into, and the one asset that was quite clearly underutilized and underperforming. The structure today is basically the reverse of the previous one. The castle has managed to be developed in such a way that it has been subsidizing the forestry business and everything else. I can't begin to explain what a U-turn this is. I would normally say those of you who own castles would understand, but I suspect very few of you do, so take my word for it. How did we manage this? How did this happen?
Jak se to stalo? Jak jsme dokázali tuto situaci vyřešit? Was basically not too dissimilar to any other family-run velmi podobný tomu, company scenario. Co se děje Upon takeover, you start with mapping things out. Nejdřív si věci zmapujete, digitizing things, doing your capital budgeting, rationalizing things. Plánujete rozpočet a racionalizujete. A small, medium-sized company. Na rozdíl od menších společností. Imagine the property as an intricate web of many businesses and many activities put together. Sometimes with minimal synergical value. Někdy to má minimální synergickou hodnotu. The second step or the second phase would have been consolidating everything, trying to apply a sense of predictability. My main issue was predictability. My background is finance. I worked in banking. I worked in financial risk. The idea of unpredictable cash flows. A nepředvídatelné cash flow, to je něco, co je katastrofické. Capital restructuring and cost saving, because at the end of the day there was no more cash cow. Náklady a restrukturalizovali jsme Finally, kapitál. the third phase, which is where we are at now, includes more synergy, new projects and growth. Nové projekty a růst. So, what did we do to reach there? So the council includes or comprises also an English park, which you may or may not have visited. We installed turnstiles. We applied a paid entrance. It was free of charge 24 hours a day prior to that. Private property. My jsme tady využili další we applied an entrance fee. We modernized our museum. Zavedli jsme vstupní poplatek. We opened a cafe that was now in-house, run completely in-house. Která je interně spravovaná. And we also beefed up our activities in relation to events and exhibitions. Organizujeme společenské akce a výstavy. We basically took an approach of managing what is a 1,000-year-old almost building. Snažíme se spravovat budovu, která je 100 let stará, a spravujeme ji jako startup. Začali jsme využívat sociální média, marketing. The approach quite simply was completely different to what it was before. Naprosto odlišný od toho, co bylo předtím. Indicate a few numbers. When I took over, it's unclear what the annual visitor numbers were. We suspect that those would have been between 70 and 80,000 visits per year. This year we stand to hit 150,000. I think we're in the top whatever or other most visited landmarks in the country. When I took over, we had 3.5 full-time employees and some 20 part-timers. Now we have close to 20 full-time employees and almost 80, I believe, part-timers. I mean, 80 to 100 households within a city of 7,000 people depend on what the council does. Vše záleží na tom, co ten zámek dělá a jaká je perspektiva. Mr. Zuckerberg thinks that we have an audience of 6 million. I'll take it. Že máme followery, že jich je 6 milionů. We're very proud of our partnerships that we've established on the way, because we felt that that sort of presence could have been built upon. We're particularly proud of our partnership with the European Historic Houses and the Czech Association of Castles, of privately owned castles. And we're, as far as I know, the only employer within the Czech Republic who are part of the internship program of Oxford University. A také spolupracujeme na stážích s Oxfordskou univerzitou. Even though we are a medieval se snažíme být zelení, i když naše místo je v podstatě středověké. And to continue our work with charities. Spolupracujeme s charitativními organizacemi. So our principles. Takže naše zásady the idea here is that a myšlenka je taková, že jsme ambasadory kultury a proto jsme také ambasadory našeho regionu a tím také i naší země, této země. Jsme ambasadory
našeho dědictví. Snažíme se, aby toto dědictví bylo zachováno a chceme, aby bylo možné ze strany veřejnosti ho navštěvovat a obdivovat. A nejlepším způsobem, dle mého názoru, je to skrze finanční stabilitu. Takže není možné brát neustále dotace a podporu, protože na konci stejně skončíte u útesu, ze kterého se můžete zřídit, takže neexistuje žádný důvod, proč by to nešlo zařídit jinak. Musíme být inovativní a musíme se více věnovat moderním postupům. A myšlenka historického dědictví je především v tom, co takové místo reprezentuje, co může nabídnout dnešním návštěvníkům. A hlavně si musíme uvědomit, že to místo nebylo historické, když bylo stavěno. V té době bylo třeba i moderní. Historické je až dnes. Takže je opravdu důležité ukázat lidem, že když toto vznikalo, tak ti tvůrci byli inovativní. A ukázat všem respekt vůči tomuto dědictví a tomuto odkazu. Do budoucna máme v plánu dále rozvíjet toto místo, vytvořit z něj takzvaný butik hotel. Chceme dále rozšiřovat naše společenské akce, pořádání různých událostí. Vše, co poskytujeme, veškeré služby jsou bilingvní, i naši zaměstnanci jsou bilingvní. A já vždycky říkám, že všechny cíle hence what I said a minute ago, being ambassadors of this place abroad, but looking inwards, we need to also bring the world to Blatna and to any Blatna here. It's important that the local population understand what's out there. It's important that we give them, we play our part in showing them what there is out there in the world. And they don't keep thinking that that's an abstract idea. Chceme jim ukázat, že nejde jen o nějakou abstraktní myšlenku a že není možné toto zažít. Takže jde i o etickou a morální odpovědnost, abychom zajistili a pokračovali v tomto odkazu, ale jen v tom případě, že budeme finančně nezávislí a projekt bude udržitelný. Takže děkuji za vaši pozornost. Thank you, Stephanos.